Co to je? Co tam je, bočku? Co tam je? Hezký hlas. Co máš, bočku? Hezký hlas. Bočku, hezký hlas. Hezký hlas. Oči, hezký hlas. Oči, hezký hlas. Hezký hlas. Hezký hlas. Oči. Hezký hlas. Tak je šikovnej. Tak je šikovnej. Hezký hlas, bočí. Tak je šikovnej. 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 No co tam máš? Co tam máš? Tak je šikovnej. Co tam máš? Tak je šikovnej. Co tam je, bočku? Tak je šikovnej. Tak je šikovnej. Tak je, co tam máš? Co tam máš? Co tam máš? Co tam máš? Tak je šikovnej. Co tam je? Tak je šikovnej. Máš tam prasátko? Je tam prasátko?